Hezký den, milí diváci. Ani nevíte, jak se těším na rozhovor s Mikulášem Štefanem. Já mu teda říkám Štefan, i když je Mikuláš. Snad vám to nebude vadit, ale mně se jméno Štefan líbí víc. A takže bych ráda přivítala našeho hosta Mikuláše Štefana, který je daleko na Slovensku, nemůže přijet zatím do Prahy, do Čech. Ahoj. Štefane, nevadí ti, že ti říkám Ahoj. Štefane? Minule si neřekl ani slovo na to, že jsem ti říkala Štefane. Já jsem si na to zvykl, protože jako lékař jsem chodil na kongresy, na semináře, tam se bylo třeba ubytovat a ubytoval jsem se, teda objednal jsem si to, i tu visačku, a nikdy mě nechtěli dát pokoj, protože řekli, že Štefan tady není žádný doktor Štefan. A pak jsem vždycky řekl, dobře, tak to najdete pod Mikuláš. Áno, tady jste. Čili každý hotel, každý kongres mě nikdy neměl zaregistrovaného a přece měl. Takže ano, no, je to dvě křestní jména. Já to moc mám rád. Úplně stejně. Ten Štefan mi na tebe sedí víc než Mikuláš, nevadí to. No, kdybychom žili na východě Slovenska, tak by mi říkali Piťu. Štefanům tady říkají Piťu. A ještě byly humorní situace, když jsem přijímal pacienta a představil jsem se mu Štefan a nechlubil jsem se, že jsem doktor, víc jsem byl Bílem, tak on mi řekl, ahoj, já jsem Jožo, a myslel si, že si hned týkáme. A potom jsem řekl jako Bond, doktor Štefan. A potom jsme si zase vykali. Takže Štefan, doktor Štefan. No, moc mě mrzí, že tam nejsem naživo, protože víte všichni, že neuznávám počítače a telefony a takové ďábelské výmysly, ale v týhle chvíli nemáme jinou možnost a jsem moc rád, že zase jsme takhle spolu, alespoň takhle. Že jo. A zase říkám, že to není klišé a tím nikomu. Děkuji všem lidem, českomoravskému národu i slovenskému i všem lidem, co nás poslouchají. A je tam hodně komentů, které mi nekrmí ego, nepotřebuju si krmit ego, já jsem, Piťu a Štefan, ale dává mi to, Alžbětko, hodně síl pokračovat v tom, co dělám. Mm-hmm. Takže děkuji ze srdce za všechny komenty. Kromě toho, dovol mi říct, nechci mít dnes monolog jako minule, ale dovol mi říct jednu věc. Koment nikdy není o tom díle, o tom obraze, o tom filmu, o té knize, o tom člověku. Ale koment je vždy o tom člověku, který komentuje. Protože odzrkadluje jeho. Odzrkadluje jeho duševné rozpoložení. A hezké komenty říkají o tom, že ten člověk má hezké duševné rozpoložení, je i bez našich rozhovorů veselý, je radostný a tím to vnímá i v nás a pochválí nás. A naopak, frustrovaný, zakomplexovaný, neúspěšný člověk, který je nespokojený sám se sebou, bude nespokojen i s Monalízou, i s Teslou a jako autem, i s největšíma dílama, bude nespokojen, protože on vyzařuje do svého okolí tu svou nespokojenost a my mu to jenom odzrkadlujeme. Čili Buddha někdy řekl, nevědomý, primitivní, jednoduchý někdo ve mně vidí nevědomého, primitivného, jednoduchého někoho. A Buddha ve mně vidí probuzeného. Čili vždycky my jsme zrcadlo. A to není alibismus. Ale komentátor je buď velice odvážný, nebo velice uvědomělý. Ty uvědomělí jsou spokojení sami se sebou a píšou hezké komenty. A ty odvážní jsou ti, kteří před celým světem ukážou, co je v nich svýma komentama. Takhle já to vidím. Čili komentovali nás minule, že nestačí mu už Slovensko, veď se narodil na Slovensku, na čo hovorí česky? A někteří komentovali, že pane doktore, my máme rádi slovenčinu, klidně mluvte slovensky, nám se to líbí. Takže dnes budeme improvizovat ne kvůli komentům, kvůli tomu, jak se budeme my cítit. A to není egoismus. Uh-huh. Učíme lidi poslouchat své pocity. A budeme i my.
Mně se to teda moc líbí a já se vždycky na tebe vzpomenu, když budu číst komentáře k mým rozhovorům, tak si na tebe vzpomenu, aby mě to nezraňovalo a nebylo líto, že někteří Alžbětko, se možná i velmi ošklivě vyjadřují. Netýká se tě to. Ty ošklivě se vyjadřují o sobě a to není útok z mé strany, to dokázali psychologové. To je pravda. Čili to neříkáš jenom ty a já. No, já to ani nečtu, taková je pravda a skutečnost, já to nemám ani oči, ani čas, ani pozornost, ale občas takový ty uvědomělí, vděční a zlatí pacienti, co přijdou do mé ordinace, mi to řeknou, že víte, jak nás bolí, co čteme v těch komentech. Nebo i like a unlike, jo? To není to, že my se jim líbíme nebo nelíbíme. Jejich vnitřní stav se jim nelíbí, nebo líbí. Ano. A ti, kteří jsou a priori spokojení a víceméně vyrovnáni, ti jsou vděční za všechno. Třeba teď, já vám volám z ráje, ta zahrada, v které jsem, a ta dřevěná chalupa se jmenuje Rajská zahrada. Já bych teď ani nikdy nedokázal komentovat nic ošklivě, arogantně a vulgárně, protože to není ve mně. A to, co není ve mně, to nerezonuje s mým okolím. Čili ty komentátoři, kteří se vyjadrují vulgárně a poškvrňují jméno a osočují toho člověka, mají v sobě něco možná, že buď primitivního, alebo velikou odvahu, protože jim nedochází, že mluví o sobě celému světu a ukazují jim své rozpoložení. Takové to je. Čili nikdy neberte na sebe žádné lajky, unlajky a to není arogance nebo bezohlednost. Konstruktivní kritiku je správné vyslechnout, nacítit to a potom konat podle svého pocitu. Nemusíte to dělat. Ale destruktivní kritiku, a stačí někdy jedno slovo, které vás dá úplně dole, potom sloužíte tmě. Stejně jako ten komentátor slouží tmě. A potom tma se šíří a potom my tu máme takový svět, jak jsme si vytvořili. Když Buddha řekl, vaše životy a váš svět je co? Stav vaší mysle a citu a vědomí. Vy si svým vědomím vytváříte tyhle podmínky teď. A včera mi došlo něco. Tí šťastní z vás, tí šťastnější z vás, kteří si dokážou upéct vlastní chleba, ten poslední rok, který byl ten lockdown, a dokážou si uvařit, na rozdíl ode mě, jsou ve výborném stavu po roce, buď přibrali, protože si váří tak výborně, že to nedokážou odložit a všechno snědí, ale víš, co mě došlo včera? Já si objednávám z restaurace jídlo. A lidi se báli toho, že kupují si minerálky v plastových láhvích. No ale a co teď? Když ti v restauraci nemůžeš jít dovnitř se najíst na talířech a dají ti do umělé hmoty vroucí polévku, vroucí jídlo a ještě to hermeticky zakryjou, aby se ti to nevylilo. Víme my teď, Alžbětko, a ti, co nás poslouchají, jaké jsou látky v té polévce z té umělé hmoty? Víme, jestli nějaký vědec za půl roku neřekne lidi, vzrastl nárast rakovin, protože jste jedli z restaurací z výdejné stravy. To je strašně nebezpečné. Když my už nedýcháme dobrý vzduch, nepijeme dobrou vodu, nejíme kvalitné jídlo, jíme piliny, protože jsou bez výživných látek a vitaminu, plus nám ty piliny teď dávali rok do umělých kelímků, co určitá síť fast foodu, co začíná na M a jméno má jako kačer a druhá, co začíná na K a dávají kuře k jídlu. Ty fast foody nám to dávají už dávno. Ale možná ti šťastnější z nás tam šli jenom občas, ale teď se lidi stravují denně z umělých kelímků s horkým jídlem. Nechci dělat paniku, ale může to být jeden z faktorů. Tak potom učím lidi, aspoň požehnejte tomu jídlu. A dejte si takhle ruce, jak to ukazuju, jak sluníčko. A v tomhle trojuholníku řekněte
tomu jídlu zdraví, anebo fungující klouby, anebo zmenšíš mi rakovinku, anebo něco, co chtějí dosáhnout, anebo spokojenost a psání hezkých, milých komentů. Ty, které píšou jinak. A to neříkám jenom já. Alžbětko, japonský vědec to dokázal na vodě, že všechno přebírá vibrace. No a z čeho je naše jídlo a tělo? No z vody. A strava. No tak, když do té stravy dáš program a v tomhle trojuholníku ještě vidíš sama sebe jako takový film, že jsi úplně zdravá, výkonná a veselá. No splní se ti to. Mm-hmm. Já ne vodu kážu a víno piju. Já to dělám, já se nikdy nenapiju ani vody, ani se nenajím toho jídla, dokud to nepožehnám. Mm-hmm. Nepřikazuju vám to, hodně by vám to pomohlo se zdravím. A stejně, jestli mi dovolíš, vím, že už zase mám monolog, ale aspoň je to praktické. Ale já mám spousty otázek dneska. Jednu větu, z které udělám 7. Dovol mi. Chci promluvit k mladým lidem, moc mladým lidem, 15-20 letým lidem, abychom si vytvořili jakoukoliv těžkou nemoc, třeba sklerozu multiplex, Alzheimer, rakovinku, hlavně rakovinku. To není takhle. To není, že sním vločky, které obsahují plíseň a do týdne mám rakovinku, žaludku nebo tlustého třeba. To je volovina. Rakovinku vytvořit není tak lehké. To je důležité si uvědomit. To trvá 15-20 let. Minimálně. Dobře, nemluvíme o stavech, kdy někomu zemře blízky, nebo ho opustí, ztratí zároveň práci a nemá kde bydlet, protože banka mu veme i byt, a tyhle ukrutné stresy v extrémních podmínkách můžou vytvořit na diagnozu, jako je rakovinka. Ale běžně ten střed lidí si to pomalu vytváří 15 i 20 let. A já chci promluvit k 15-20 letým mladým lidem, teď si dávejte pozor na své zdraví, prosím. A pijte hodně vody. Ne voloviny, kola, Fanta, Sprite, Red Bull. Vodu, čistou vodu. Vraťte se zpátky k bylinkám. Více méně se snažte méně být na počítačech a na tom, co září, z čeho teď mluvím. Spěte dost. A více méně se snažte o co nejkvalitnější jídlo, ale teď. Ale teď. Než vám někdo oznámí ve 40, že kdybyste před 20 lety pili víc vody a trochu víc dávali pozor se spánkem, se zářením, z Wi-Fi a z různých věcí, teď bychom neřešili rakovinku. Ale mluvím i k 50 letým a 60 letým. Nikdy není pozdě udělat takovou změnu, kterou v 2008 roce v Pekingu podepsalo WHO. Bylo to tehdy v hlavních zprávách, kde nám říkají voloviny. Absolutní voloviny, aby nás vystresovali. V Pekingu 2008 WHO podepsalo, každý člověk je povinný a má se starat sám o vlastní zdraví. To se mi moc líbí. A neřekli tam, nepijte bylinky, nejeste květiny teď na jaře, když květou, neobjímejte stromy, ne. Neřekli tam, kupujte jenom chemikálie v lékárnách a užívejte jenom chemoterapii. Je tam jasně zadefinováno, každý člověk se má starat o své vlastní zdraví. A moc se mi to líbí, protože když to je vaše zdraví, tak vy se máte rozhodnout, čemu jste otevřeni, čemu nejvíce věříte a kde cítíte, že vám ta pomoc opravdu pomůže. A to nemusí být chemikálie. Někdy jsou potřebné, ale nemusí to být. Víte vy ještě v tomhle světě, že před 80, před 50 lety ještě 80% takzvaných chemických léků bylo uděláno z bylin. Teď je to už sotva 35%. Co neodsuzuju. Ale teď je jaro. Nemyslím Jaroslav to jméno, ale jaro. Jo?
teď začnou růst květy, výjdou byliny, výjdou rostliny. Proč se nestarat o své zdraví? Proč počkat, dokud mi někdo oznámí, že mám vysoký cholesterol, když od 15. července do 15. srpna můžu poprosit strom, který se jmenuje Ořech královský, dej mi prosím své listy, aby mě léčili i mou rodinu. Ve stínu je vysušit, nakrájet a dělat si z toho denně čaj, který pomáhá u rakoviny, tlustého střeva, prsu, žaludka, u polipu v tlustém střevě, v nosu. Pomáhá s cholesterolem, pomáhá s hepatitidou A, B, C, pomáhá u žen úplně odstranit HPV vírus. Obyčejný list ořechu královského. To je tak silná rostlina a lidem to neřeknou a lidi to nevědí, že stačí si koupit v bylinkárně ten list, jednu velkou polévkovou lyžici do 2,5 decilitru zalít do šálku a každý den vypít jeden šálek. A nebudete mít problémy s rakovinkou. Ale kdo vám to řekne? Dnes. Nebo ještě jedna věta. Ano. Když mám možnost, no v Tatrách ne, tady ještě nic neroste, tady je zima, ale vyjdu ven, najdu žihlava slovenský. Jak se to jmenuje? Kopřiva. Kopřiva. Najdu čerstvou kopřivu v zahradě nebo v parku, 5 až 7 listů dám do šálku, zaleju vodou do 60 stupňů, to je důležité, do 60 stupňů, abych tam nezničil C-čko. Nechám 30 minut odstát a vypiju nalačno každé ráno jednu šálku. Nepotřebovali bychom nic na cévy, nic na cholesterol, nepotřebovali bychom přípravky na ředění krve a ta žihlava, ta kopřiva by nám udržela cévy elastické. Taková maličko, že jo? Listy z orechu a kopřiva. A staral bych se o své zdraví. Pozor s těma dvěma věcma, obsahují něco a nesmí se pít v jednom kuse víc než 6 až 7 týdnů. Potom musíte udělat stejnou pauzu, 6 a 7 týdnů, a znova to udělat. A ta kopřiva ti dokonale očistí krev od všech jedů po zimě. Čili teď je na to sezóna. Nebo... Ešte, no. Ano? Ano? Já se prosím tě chci zeptat jednu věc k tomu tvýmu tématu, který si myslím, že je nesmírně důležitý. Protože za prvý na jaře všechny ty listy mají maximum energie. A to je za prvý. Za druhý, mně se moc líbí, že když teda to utrhneš, tak vlastně ještě než to utrhneš, tak poprosíš. Poprosíš o to, aby ti to dalo maximum energie a síly. Aby ti ten strom, ta bylinka prostě ještě je podpořila v tom. Ale... A potom, když to uděláš, ano? Nezapomeň se prosím nikdy i poděkovat tomu stromu. Já teda ano, chodím na pramen. Tak. Mám to štěstí, že mám možnost 2 km odsaď je pramen vody. Já nikdy nenaberu vodu z toho pramene, ačkoliv vytéká sám od sebe. Nemusel bych prosit. Ale vždycky pozdravím živel vodu a poprosím ten pramen, dovol mi prosím nabrat tvou vodu a dej mi absolutní fyzické, mentální, psychoemocionální a citové zdraví. Až potom naberu tu vodu. Výborně. A stejně je to se stromama. Ano. Když někdo chce jít do lesa nebo do parku a chce se očistit od stromu, samozřejmě, stromy jsou tady pro nás, ale vždycky je správné poprosit. A říct tomu stromu, co přesně chceš. Pozor, jsou stromy, které odebírají a jsou stromy, které dávají. Na to je třeba dávat pozor. To, co je nejvíc v Tatrách, než to popadalo v 2004. Jedle, borovice, sosny, prostě ty evergreeny, říkejme tomu tak. Jehličnany. Ty většinou, jehličnany, děkuji, ty většinou odebírají energii. Čili nemusíte je objímat, nemusíte. Postavíte se zády k tomu stromu. Proč zády? Protože mu chcete něco odevzdat, on vám něco vysaje. A řeknete mu,
očistí mě, prosím, od všeho, co mě bolí, onemocní, co mě táhne dolů a co mě těží. A budete cítit proudění energie, jako kdyby vám byla trošku zima, trošku mravenčení, jako kdyby vám fakt ubývalo něco. To nejsou voloviny hyperezoterické, to funguje miliony let. Potom, když to ustane 10-15 minut, poděkujte se mu. Ale vždycky můžete jít k listnatému stromu. Nejlepší jsou silné stromy. Buk, dub, ovocné stromy, jabloň, čerešňa, hruška, teď to říkám slovensky, ale tam jdeme předkem tomu stromu, protože nás jde nabíjet. Poprosíme a i ty nás očistí, ale potom jim řekneme a teď mě nabíj svou energii. Nebo mi odeber všechno, co mě bolí. Nemusíte je chytat a objímat, ale můžete i to. Ale vždycky se tomu stromu otevřte a potom, když to skončí, tak poděkujte. Mm-hmm. To stejné, ještě fakt už jenom z jedné věty udělám 21. Všimli jste si někdo z vás, kolik teď raste venku fialek? To jsou ty voňavé fialové květy. Víte proč? Protože Matka Zem vnímá tady tu nervozitu, to napětí v lidech a tlačí ven rostliny, aby vás uklidňovali. A tmavě modrá a fialová uklidňuje. Potom si všimněte venku, kolik je žlutých květů teď. Žlutých, hodně žlutých květů. Protože chce Matka Zem, abyste konečně byli po tom roku uzavření a deprese, co s náma bude, veselší. Žlutá farba vás rozveseluje. To je sluníčko. A už jenom tři věty praktické. Když máte možnost vyjít do parku nebo do zahrady, a ne na žlutý květ, ale tak, abyste ho měli pod sebou, čili nohy 30 cm od sebe, mezi nimi žlutý květ, nebo ty květy, co jsou bílé, ale uprostřed žluté, ty sedmokráska se to jmenuje. Jo, sedmikráska, ano. Sedmikráska. Je tam i bílé, i žluté. Ano. Nic jiného. Stojíš tak, aby byla pod tvou první čakrou, poprosíš ten květ, očistí prosím země, všechno, co mě trápí, co mě těží, i záření 5G, Wi-Fi a všechno geopatogenné záření. Nevěřte mi, udělej toto denně aspoň na 10 minut. Nevěřte mi, ale vyzkoušejte to, mějte tu zkušenost, jak Buddha říkal, neopírejte se o psané písmo. To neznamená, že máte být tupý, hloupý a nevzdělaný. Čtěte, vzdělávejte se, ale největší váhu má vlastní zkušenost. Nemusíme jít do všeho, takové drogy třeba to nemusíme vyzkoušet. Řekneš tomu květu a ten květ žlutý a bílý očistí každého i od 5G, i od geopatogenních zón, i od záření. 10-15 minut. Já to dělám denně. Potom mu poděkujete a odejdeš. To je celé. A to je příroda, s kterou jste spojeni. Proč to nevyužít? Štefi, měla jsem kamarádku, ty bylo skoro už 90 a bylo to paní plná vitality, energie a ta každé jaro jedla pupeny ze stromů a kytičky, jako jsou sedmikrásky, z těch si dělala salát, kopřivy do toho dala a další jiný listy. A byla neustále vitální a zdravá. Přesně tak. A teď mě tak napadlo, jak tak hezky mluvíš, že vlastně každý máme sebou mobil. Stačí, když se jenom připojíme a zjistíme, když chodíme lesem, co jaká rostlinka nám přináší, k čemu je dobrá. A můžeme si čerstvou natrhat, pak si z toho udělat čaj, aby nám léčila ty naše neduhy. Víš, že můžeme i tu technologii použít v náš prospěch, že rozpoznat, ano. Stačí zadat na Google herbář nebo přímo jméno té rostlinky, ty kytičky a ono nám už tam vyjede, k čemu je dobrá, jak se má používat, jak se má konzumovat. Myslím si, že i tak si můžeme pomoct, když chceme. No, když o tom záleží máme ještě na tom. Moc důležité je, kdo tam dal ty informace a kdo ho platí. Pozor na to.
Tak protože, nějaký hrbář šikovný, viď? Protože zprávy nejsou informace. Zprávy jsou už přizpůsobené tak, aby manipulovali lidi. Informace je třeba tohle. Někdo má rakovinku úst v puse nebo jazyka. Teď začne růst venku nechtík. Ten oranžový, lékařský, hezký květ. Říká se mu. Nechtík lékařský. Třikrát denně si dáš jeden květ na jednou, ale třikrát denně a pořádně pomalu ho rozkoušeš. Nevěřte mi nikdo, mám konkrétní případy bez chemoterapie, bez ozařu. Za 3 měsíce se ta rakovina ztratila. Od obyčejného nechtíku. Hmm. Ale je tam důležité to kousat dlouho, až je z toho úplná kaše. Třeba, jo? Hmm. Ale je tady milion bylin venku, které nás čekají, aby nám pomohli. Ale pozor s internetem, kdo to tam dal, za co ho platí a kdo ho platí. Občas já nechodím na internet, ale to, co se mě pacienti ptají, jestli je to tak třeba s runama, s kterýma jsem udělal přednášku v Piešťanech, je to na YouTube i na mé stránce, dopodrobná o runách, a internet píše, sorry, nesoudím a nekomentuju, jako primitiv, ale píše absolutní blbosti, Alžbětko. A runy mají obrovskou sílu, když je používá správně. Ale třeba i stačí otočit a má úplně jiný účinek. A to ti na internetu nenapíšu. Čili selektovat ty informace a raději fakt jít zpátky k babičce, ona ti řekne, co je na co. Mě tohle všechno učila má babka, třeba o tom ořechu. Nebo že mám jíst listy z jahod, z malin, protože je tam železo, protože je tam céčko, zinek, cink, všechno tam je. A o tom ořechu jsem slyšel, když jsem měl 4 roky. Dokonce ona říkala, že když někdo má cysty v ledvinách, nebo na játrech, nebo hrčky v prsou do těch 2 cm, nebo i polypy, nebo cysty na vaječnících, tak to dělala takhle. Učila to lidi i mě. 0,5 litru čaje uvaříš toho listu, polovinu vypiješ a třeba u rakoviny pusy s tou druhou polovinou kloktáš i 20krát denně a rakovinou jazyka. Ale to, co zůstane, ty listy, přiložit na to místo, kde jsou ty cysty nebo nádor, přímo na to místo, zakryt fólií, fópakem, suchým lučníkem a nechat to tam 2-3 hodiny působit. A takhle před 100-150 lety se lidi si pomohli sami, podle vyhlášky WHO. Jo? A nebo třeba jedna maličkost ještě, ale moc důležitá. Slivky, teda švestky. V sušených švestkách je víc antioxidantů, víc, mnohonásobně, než cokoliv jiném. Doslova. Čili 5 kusů sušených slivek pomůže s rakovinou prsníku, tlustého střeva, zácpou, rakovinou žaludku, rakovinou ženských orgánů. A nebo sníst aspoň 3 polévkové lžíce kvalitního švestkového lekváru denně. Dokonce moje babka, a slyšel jsem to už u jiných lidí, doporučovala natřít prsník u žen, které mají bohužel rakovinku prsníka, natřít v noci před spaním celý prsník, tam, kde je ten útvar, počkat, než usne, aby nám to nezačgalo pyžamo, a do rána to tam nechat působit. Takhle se lidi léčili, dokud někdo s hodně penězma nezakázal tohle učit na univerzitách. Před 100-150 lety se tohle učili lékaři. To bylo v učebných plánech, aby ovládali i tohle. Potom to někdo vymazal, protože je lepší užívat chemikálie. Souhlasím. Štefi, prosím tě, moje babička ta vždycky užívala švestky buď čerstvý nebo zavařený na zácpy. Vždycky, když měla zácpu, tak si vzala zavařenou
zavařený švestky nebo čerstvý. A proběhla se docela rychle potom. To stejné platí o meruňkách a obrovské kompoty. Přesně. Ale dokázalo se, představ si, že co se týká švestek, tak surový, teda ty čerství, nemají tolik účinných látek jako sušený, nebo jako v lekváru. Teda v tej, zavařený, jo? Nezavařený. Myslíš povidla? Povidla, myslíš? Povidlo. Švestkové povidla. Povidlo. Jakoby džem takový. Švestkové povidlo, áno. Ale neměl by tam být cukr a měl by se dlouho na malém ohni vařit. Dlouho, dlouho jsou hodiny. A třeba i rajčata čerstvá nemají tolik účinných látek jako vařená rajčata. Čili je to účinnější. Z nějakého důvodu se tam aktivují ty antioxidanty. Naše babky věděly hodně. Já jsem to od ní poslouchal v 3 letech a představ si, že teď se mi to vybavuje. Když se mě někdo zeptá, co ještě byste mi doporučil, tak mě se vybavuje ten ořech, ty jahodové listy, ty listy malin. No a je tady víc listy, na ledviny, viď? Babička vždycky léčila záněty močového měchýře nebo ledvin buď jahodou, anebo malinou. A nebo praslička. To je nejlepší ano, ještě. Ano. Praslička. U močáku, u prostaty, libido to zvyšuje. Jo, praslička je krásná věc. A to si všechno můžete nazbírat sami. Štefi, prosím tě, znáš nějaký dobrý zdroj, kde by se diváci mohli o tom víc dočíst? O tom, jak léčit? Nejuznávanější kniha je ta nejznámější, Maria Treben. Ano. Léčivé rostliny Maria Treben, ta zveřejnila hodně věcí, ale já to vím, jak říkám ti, její babka si to odevzdávali. To byla taková stará kultura a jeden čas to bylo zaznávané, mastičkáři a bylinkáři a takový lidi, ale představ si, že jsou státy dnes, které se snaží dát to znova do učebných programů na lékařských fakultách. A těm tleskám, že jedno z oborů bude i tohle a bude to fakultativní. Čili kdo k tomu nemá vztah, neinklinuje k tomu, nemusí na tu přednášku jít, ale může. To je krásné. Je. Prosím tě, když se bavíme o bylinkách, poslední dobou zažívám hodně lidí, kteří si prošli covidem a mají problémy s nespavostí. Znáš nějaké bylinky, které pomáhají na nespavost? No, jako nejlepší čezálka? Je medovka. Cezálka taky, ale meduňka česky. Meduňka. To je nejlepší. To ji uklidňuje. I tě tak dostanou takové pohody, jako třezálka. Ano. Ale nejlepší je tahle kombinace a potom levandulu, aspoň 2 kapky z kvalitního oleje, si nakapat na polštář, nějak tak, abys to cítila. To je výborná věc. Napadlo mě ještě něco, co nejenom zaznávají určité skupiny lidí, ale trestá se, když to máš v zahradě, na divoko to roste. Palina, ambrózia. Palina, lidi si myslí, že je to buřina, jo, že to se, je třeba se zbavit. Číňané, si představ, dali Nobelovou cenu čínské doktorce, která z toho udělala tinkturu, léčí tím rakovinu, léčí tím moc úspěšně sklerózu multiplex, léčí tím cukrovku, léčí tím alergie i Alzheimera. A za to dostala Nobelovou cenu. Neví se to. Vidíš to. Ale v Číně to pěstují a dělají z toho léčivé látky. Takže palina je to slovenský, ambrozia latinský. To se jmenovalo někdy pokrm Bohu. Protože to krásně funguje na alergie a na rakovinu. Tinktura z toho. Ale tinkturu si můžete udělat sami, máš bětko. Nazbíráš to, vytáhneš to i s koženem, očistíš to od hlíny,
na co nejmenší to nakrájíš celou rostlinu a dáš to do alkoholu, ne jak je všeobecný názor 52 stupňového proceního, co nejsilnějšího, ne. Víš proč? V rostlinách a bylinkách jsou látky jednak rozpustné ve vodě, jednak rozpustné v alkoholu. A když ty dáš moc silný alkohol, tak se tam vyluhují ty látky rozpustné v alkoholu, ale nevyluhují se látky rozpustné ve vodě. Ale když dáš alkohol do 37%, tak se tam vyluhují i z vod, i do vody rozpustné, i v alkohol rozpustné věci. A potom to necháš stát a denně víckrát to promícháš. A po dvou týdnech můžeš pít tu tinktúru. A takhle si můžeš udělat tinktúru z ořechového květu, z kopřivy, z kopřivky, ne z kopřivky, to je kořeninná moc, ale z kopřivy, z čehokoliv. Z čehokoliv si takhle můžeš udělat svou tinktúru. Nechci propagovat žádný alkohol, ale třeba 37% je vodka. Ideálně. A Štefi, prosím tě, ty jsi mluvil o tom, že které byliny pomáhají, že teď na jaře je hodně alergií a mohl bys nám ještě nějak poradit, které byliny pomáhají na alergie, tlumí alergie a tak nějak prostě pomáhají? I s tou ambrozií je třeba si dát velký pozor. Nesmíš to sbírat tehdy, když to začne kvitnout. Jenom do kvitnutí. Proč? Bohužel je tak znečistěný vzduch, že když to kvete, ta rastlina, konkrétně ta ambrozie, ta palina slovenský, nabírá to na sebe tolik toxínu, že to lidem ublíží a nebudou alergičtí na tu rostlinu, ale na ty toxíny, které jsou tady z výfuku, v výfuku a z těch plynů, které jsou tady. Čili proč vzrostly alergie? U dětí i u dospělých. To, co jíme, to, co dýcháme. Jo, to ano. Ale bohužel i ty rostliny nabírají na sebe to, co my vyfukujeme z aut. Čili ty lidi nemusí být právě alergičtí na byliny, na listy těch stromů, ale co když to je reakce s těma listama a to, co jsme my tu vytvořili za posledních 60 let. Čili, prosím, na to je hodně bylin. Třeba i ta palina, anebo je jedna látka, nevím, jestli tomu můžeme dělat reklamu, a já řeknu ten název, peralgín se to jmenuje. To si lidi naklikají na Google, jestli nechceme dělat reklamu té firmě. Je to česká firma z Prahy a vyrábějí kapsulky jménem peralgín a tam je to výborné proti alergii. Navrhnul bych velice drastickou metodu, ale to mě budou lidi proklínat 3 dny a potom zmizne alergie. Vyvalet se v tom nahý, v kopřive, v palině, v tom, na co jsou alergičtí. Tím si vybudí imunitu a teď trošku vtipkuju, buď se udusí na věky, anebo je to vyléčí. Ale to nedělejte. To nedělejte, to je extrém. Prosím tě, ale třeba můj tatínek, ten, když má jakýkoliv problémy, tak buď si uvaří čaj z kopřiv, anebo se v nich fakt vyválí a je po problémy. Kopřiva. No. Kopřiva. I kopřiva pomáhá s alergií, protože očistí krev od těch toxických látek. Tím pádem imunita není burcována. Není burcována až tak. Alergie je co? Přehnaná reakce na nějaký normální impuls zevně. Ale imunita reaguje přehnaně. Proto se alergie jmenuje přecitlivělost. Ale z duchovního hlediska, když já jsem přecitlivělý na to, ale fakt extrémně přecitlivělý na to, jaký mám vztah sám se sebou, jaký mám vztah s lidma, jakým tónem se mnou lidi mluví a beru si všechno přecitlivěle osobně, tak chudák moje duše mi bude naznačovat přes moje tělo, přes oči, přes nos, přes kašel, přes ucpávání dýchacích cest, hej, jsi přecitlivělý, neber si až tak všechno tak osobně. To je jedno z duchovních příčin. To je fakt.
Čili potom zapracuju na tom, že přijímám lidi, jaké jsou, nesoudím, a když mě to bolí, jak se mnou mluví, tak jim to řeknu do očí. Podívej se, když se mnou mluvíš takovým tónem, cítím se frustrovaný, ponižovaný, cítím se ublížený, opravdu mi to chceš dělat. A tohle komunikaci, protože proč jsou tu oči? No to, co naše duše nedokáže usnést, co je už příliš pro mě, to se mi uleví přes slzy, přes oči, když mám tu alergii. Proč otek těch očí? Protože se prokrví sítnice, proto aby se očistila ta bolest, která je ve mně. Proč nos? No, vykašlu a vysmrkám všechno, co už moje duše nedokáže snést. To je tak jednoduché. Ale nemuselo by to být, kdybychom s láskou, jemně a krásným, něžným tónem komunikovali s každým otevřeně. A řekli, jak se cítíme, když nám tohle dělá. A to už není tvoje věc, jak on na to zareaguje. Jestli v tom bude pokračovat, sorry, nerozbijím vztahy, proč ztrácíš čas takovým člověkem? Tak si s ním ztratila hodinu, týden, měsíc, rok, 15 let, ale byla by ukrutná chyba mu věnovat ještě minutu navíc. To je škoda, protože tam už nic nezměníš. Tam si mu dala už 100 000 šancí a upozorňovala si ho 100 000 krát. Nemluv, prosím tě, takhle se mnou. Ale říct někomu, jak to se mnou mluvíš, nemluv se mnou takhle. To je útok, to je boj. A válka ještě nikdy nenastolila mír. Ale můžu říct, Alžbětko, to stejné jinak. Když se mnou mluvíš takovýmhle tónem a používáš takovýhle slova, bolí mě to, cítím se ponížená, ublížená, chceš mi to fakt dělat? Vidíš, to je to stejné, ale nezaútočil jsem na nikoho. Jen jsem ho poprosil, aby změnil něco. Když to změní, jedeme dál, jak se říká česky. Ale když to nezmění, já jdu dál. Někde. A když nemám možnost odejít, protože nemám peníze na nájem, nemám na jiný byt, nemám, co slyším od žen, které žijou frustrované, utlačované 25 let někým, nějakým sovětským, egoistickým, psychopatickým alkoholikem nebo maniakem. Sorry za slova, nesoudím. To jsou psychiatrické výrazy na takovéhle osoby. A nemá možnost odejít. Tak v sobě to přijme a bude si říkat, nic s tím nemám. Ten člověk nemluví o mně. Když mě ponižuje, osočuje, on mluví o sobě. Ale neberu si to osobně, odpustím mu. A téma odpuštění jsme rozebírali minule. Jednu větu k tomu ještě řeknu. Lidi se mě ptají, musím odpustit. Mně to nejde, abych odpustil. No nic nemusíte. Vy nemáte povinnost odpustit. A někdy to fakt nejde, když ta bolest je čerstvá a je hluboká a bylo vám moc ublíženo, třeba i fyzicky. Vy nemusíte odpustit. Jen pozorujte následky a výsledky vašich citů, vašich slov, vašich myšlenek a vašich skutků. A dřív nebo později zjistíte, nemusím odpustit, ale vidím následky toho, když neodpustím. Jak se mi vyvíjí ten vztah, jaké je mé zdraví, jak se budím ráno, se stáhnutým žaludkem, co mi ten magor dnes zase udělá. Takže nikdo nemá povinnost odpustit, ale jenom si všímat výsledky a následky toho, jak cítím, myslím, mluvím a chovám se k jiným lidem. A když mám možnost, tak změním své chování. Protože ten člověk to nezmení. Protože ten člověk žije ve svém vlastním světě, jemu to vyhovuje, ve svém světě je přesvědčen o své pravdě a on nechce měnit nic na sobě. Tak odejdu,
alebo změním přístup. Ale nebudu si vytvářet 20 let rakovinku. Protože to je škoda. Lidský život je strašně vzácný. A v dnešních časech je velmi těžké se narodit. To je velmi, velmi těžké dnes. Takže když už jsem v tomhle těle a mám v něm od 30 do 70 let šanci, tak pracuji na sobě, abych neopustil to tělo tak nevědomé, jak jsem týhle chvíli. Proto jsem říkal o těch bylinkách, že prosím mladé lidi, aby se starali teď o své zdraví, ale i 50-60 letý člověk si vždycky může zamyslet nad tím, co jsem prožíval ve 40. Jakou jsem měl práci, jaký jsem měl vztah, jaké jsem měl myšlenky, jak jsem se cítil, kolik vody jsem pil, jaké jsem jedl jídlo. Ve 40. Protože v 60. vidím výsledek. A můžu si odpustit za to, co jsem udělal v 40. a těch posledních 20 let a změnit to o 180 stupňů. A můžu se dožít 80, 90, jestli udělám ty změny na každé úrovni. Jestli ne, tak opustím to tělo. Ale i to můžu udělat s klidem a říct si na konci posledních 8 sekund, čemu vy říkáte smrt a já opuštění těla. OK, bylo to v pořádku, jak to bylo, odpouštím si za všechno a odpouštím všem. Moc a nejdůležitější je to, v jakém psychoemocionálním a mentálním stavu umíráme. To je 3 až 7 sekund. Těch malých 3 až 7 sekund nám může zabezpečit úplně jiné podmínky v jiných dimenzích a jiné podmínky při znovu narození. A nemusíme věřit v inkarnaci. Jak vždycky říkám lidem, kteří v tom nevěří, už ani v minulém životě jsem nevěřil na reinkarnaci. Jo? Ale nemusíme v to věřit, ale můžeme být takzvaní křesťané a církevníci. I oni říkají, že máš odejít z tohoto těla v klidu a v pokoji a vyrovnaný. Ano, to souhlasím. Štefane, prosím tě, spousta lidí zažívala nebo zažila někdy v životě velké pocity viny jako velké provinění. To znamená třeba, že žena, která otěhotněla a neměla podmínky, ano, to dítě vychovat a teď to nebudeme rozebírat, tak zažívá obrovské pocity viny, že vlastně vzala nějakému embryu život nebo svému budoucímu dítěti život. Nebo jsem zažila člověka, který zajel někoho, prostě způsobil smrt někoho skrze autonehodu. A teď vlastně si nechce nebo neumí, nedokáže odpustit. Čili jaký ty máš rady na tyhle těžké případy? Já jsem dokonce jednou viděla video a nevěřila jsem vlastním očím, že to vůbec je možný. Maminka měla dvě děti a jela někam s nima, dejme tomu nakoupit, nevím kam. A prostě neuměla moc ovládat auto, nasedla do auta a v podstatě udělala, prostě zařadila jedničku a přijela jedno dítě a zařadila zpátečku a přijela své druhé dítě. Já jsem nedokázala se ani představit, co musela prožívat za obrovskou bolest, obrovskou frustraci, v podstatě šok. Čili jakou ty máš radu na tyhle velká provinění, na tyhle velké bolesti, ty obrovské šoky, které člověk musí zažít nebo zažil? To je opravdu nepředstavitelná, neobstatelná, ukrutná bolest. Ano. To vždy. Řekněme teoreticky, a nemusíte mi věřit, uvidíte to, když opustíte tělo, že každá duše má svůj program, než se inkarnuje do toho světa. Nemusíme věřit na reinkarnaci, každá duše si sem přináší něco. Mozart nemusel 20 let chodit na lidovou školu umění a hrát na klavír. Jo? Ve dvou už hrál. Beethoven nemusel taky. A vědci taky nemusí. Prostě zkrátím to,
duše vždycky má nějaké poslání a nějaký program. A teď určitá skupina duší, a říkejme tomu národní program, celosvětový program, český program, slovenský program, program města, program vesnice, program rodiny, program přátel, program pracovní. To nejsou předurčené věci jako osud, ale je něco, co si sem přineseme na ten svět. A teď ta duše těch dětí a té matky se mohly dohodnout, a to není konspirace, to jsou fakta duchovní, za prvé, počneš nás, porodíš nás, budeš nás vychovávat, ale na to, aby jsme si tu my, jako děti, vyrovnali naše dluhy a splnili své poslání a úlohu, tady potřebujeme mít, být přesně jenom 3 roky. Přesně 3. A někdo nějak údajnou náhodou nám ukončí inkarnaci. Nejbolestivější je, že jako duše nám je to úplně jasné. Ale u narození, u tam, kde opravdu vzniká život, ne když je to embryo, ne, až u porodu, kdy se poprvé dítě nadechne a zapláče, tam začíná život. To potom ještě řeknu. Lidi na to zapomenou. A potkají svého manžela a potkají svého spolupracovníka a potkají svou mámu a svého otce. A my zapomeneme, že my jsme se dohodli s tou duší, tohle mi budeš dělat, protože já potřebuju tuhle zkušenost zažít. A když to neuděláš, obereš mě o tu zkušenost a to je průser pro nás oba. Čili tohle není nějaký alibismus, netrápte se, matka je nevinná, zrazila děti, netrápte se, no a co, byla to dohoda mezi dušema. Není to alibismus, tohle jsou hluboké duchovné principy. A teď se vyjadřím dovol k té otázce potraty a porody. Ta duše se dohodne i s duší toho otce i matky, dáte se dohromady, budete mít rande, třeba se vemete nebo i ne, ale splodíte mě, protože potřebuju přesně takové tělo a kondice v životě, které mi vy dva konkrétní lidi můžete dát. Dohodnu to. Za prvé, zopakuju to ještě jednou a neříkám to proto, abych ulevil ženám, které z nějakého důvodu byly nutěné, donutěné to udělat. Neměli peníze, neměli kde bydlet, neměli tomu partnera. Milion důvodů. Byly studentky, to poslouchám nejvíc. Jo? A chtěli dokončit tu školu a nechtěli opakovat ročník a tak dále. Ale jsou duše, které jenom chtějí být u té matky. Ale už měli tolik inkarnací a tolik zkušeností, že nepotřebují se vtělit do toho těla u porodu, aby zažili něco v téhle třetí dimenzi. Ta duše není v tom hříšku. A církev nás může karhat a trestat a zakazovat potraty a tabletky, které nám pomůžou nemít to dítě a nevynosit ho a neporodit. Můžou nám to zakazovat, ale nezamyslí se nad tím, co když ta duše má program jenom být u té matky, být v tom domě, chodit s ní na nákup, poslouchat její hudbu, číst knihy, které čte, být s tím otcem, ne v břichu, opakuj to 3. není ještě v tom embryu. Je u rodičů, ne v rodiči. Co když jsou ty případy, když ta matka dostane vnuknutí jakékoliv a pocit, nesmím, nemůžu a nedokážu vynosit to dítě a porodit a vychovávat. Co když to není myšlenka té matky? Co když ta duše dala vnuknutí matce? Já
od tebe chci jenom tolik. Jenom tohle. Já nechci zažít porod. Já nechci zažít lidský život. Chodit do jasel a do školky a do školy a Ježíš Mária, děkuji, nechci. Mně stačí jenom chvilku být s tebou. A ta matka nebo ty rodiče dostanou od toho dítěte vnuknutí ve 4., 5. měsíci. Pozor, nejsou jenom umělé přerušované potraty. Je 70%, hlavně posledních 20 let, spontánních přerušení těhotenství. A to už to slovo těhotenství není správné. Když mám podmínky správného partnera, duševní, duchovní, emocionální, mentální naladění, těším se na to dítě a chceme to dítě společně vychovat, porodit a všechno tohle kolem, tak se to jmenuje přece jsem v požehnaném stavu. To je obrovský rozdíl, být v požehnaném stavu a být těhotná. Těhotná je něco těžkého. Ze slovenštiny ťarchavá. Ťarchavá je těžoba. Už to slovo neladí s tím, mám radost toho, že jsme spodili dítě, že ho vynosím a porodím a budu vychovávat. Už tam je to. Potom jsou hezčí případy. Čili teď nerozebírejme stavy, kdy to, co jíme a DDT a glutamáty a to, co pijeme, udělá dva lidi neplodnými a muž má pomalé neživotaschopné sperma a žena nemůže počít. To teď nerozebírejme, že je to ze stravy, z toho vzduchu, co dýcháme a co tady stříkají ty traily. To teď nerozebírejme. Rozebírejme stav, když ta žena je buď těhotná a nemá podmínky mít to dítě, anebo je požehnaná a potratí to dítě nechtěně. No tak tam ta duše chtěla zažít jenom tolik, ne víc. A když my to znásilňujeme a církev nám to zakazuje a zákony nám to zakazují a ponižujeme v nějaké komisi tu ženu a chováme se k ní jak prostituce, tak znásilňujeme tu duši, aby byla vynosená, porozená a to dítě bude trpět celý život a bude mít těžké nemoci. Může se už narodit postižené. Bude lehká mozková dysfunkce, bude jakákoliv diagnóza, protože se nesplnil plán té duše. A ta matka bude potrácet spontánně 4., 5., 6. měsíci. Předčasně porodí to dítě, protože to nebyl plán, nebylo to správné. A to teď neutěšují ženy, které z nějakého důvodu byly nuceny tohle udělat. Za druhé, jsou páry, které ani nemají v plánu mít dítě v tomhle životě. Nemají to v plánu. Mají se věnovat naplno jeden druhému, ale ten mateřský pud a rodičovský pud je nějak tlačí a nutí pokoušet se umělé oplození, zmrazení spermy, adoptovat si dítě. A tlačí do té doby, než se jim to povede. A potom ty děti jsou plačtivé, nespokojené, nemocné, mají alergie, mají ekzém, protože přes tyhle příznaky v lepším případě se brání být s těma dvěma, protože tam neměli být. Čili adoptované dítě nemělo v plánu duše být s těma rodičema. Chtělo být u té matky, která ho porodila, protože s tou duší se dohodla. A potom se ty lidi diví, proč adoptované děti mají ekzém, mají astmu, mají alergie, no protože tam nemají být. A teď mi může někdo komentovat v komentech, ale kolik lidí by nemělo co jíst a žijou v rozvojových krajinách a boháči z Evropy jim pomůžou tím, že je přijmou. Opravdu jim pomůžou? Ptám se. Možná mají peníze, hodně peněz. Možná mají chůvu. Možná mají ve fyzikálním slova smyslu všechny možnosti.
ale jaká je atmosféra mezi rodiči, kteří si nerozumí, ale myslí si, že když už mají 5 zámků koupených a 20 nejdražších aut, jenom dítě už jim schází ke štěstí. Lidi, když nejste šťastní a spokojení sami, nebudete nikdy s nikým. A nespokojený, frustrovaný, nešťastný rodič nikdy nevychová šťastné, spokojené a veselé dítě. To si uvědomme, že to dítě je mým zrkadlem, mým obrazem. To dítě je mým mistrem. A to dítě bude odzrkadlovat můj stav. Čili proč dítě pláče 24krát za noc? Proč musí mít světlo v pokoji? Pořád. Nějaké světlo. Protože buď tam vůbec nemělo být, ne s tímhle párem, anebo změnily se podmínky mezi rodiči. Už si nerozumí. Už jsou peníze důležitější než partner. A kariéra ještě důležitější. A hádají se. A to dítě cítí tu nejistotu a má strach a má obavy a vyčítá si, kvůli mně se hádají. Protože jako duše jsem viděl, když jsem byl u nich, ne v nich, že si rozumějí. Když to byl krásný vztah. Já jsem se narodil a všechno se kazí. A tyhle děti si přivolají rakovinu kosti, leukémii, Hodgkina, cokoliv, aby opustili ty dva lidi, protože se cítí vinní, že kvůli ním se ty lidi hádají, když předtím to fungovalo. Kupovali si dárky, hladkali se navzájem, hladili se navzájem, boskávali se navzájem. Já jsem se narodil a v tomhle bytě nebo v domě je napětí. A teď řeknu věc, za kterou mě někdo možná odsoudí. Ptám se vás a nacítěte to a zamyslete se nad tím víckrát. Co je opravdové zabití? Uměle přerušit těhotenství, ne požehnaný stav těhotenství, nebo tlačit a nutit to dítě, aby se narodilo a bylo tu a od narození bude umírat denně. Protože dítě potřebuje pozornost, lásku, hodně lásky a ještě víc času. Ale kvalitního času, když ten rodič se mu věnuje a zodpoví těch 100 000 otázek, které dítě dokáže během 5 minut položit. A ne, dej pokoj, kouká na telku, jde fotbal. Tohle není ani láska, ani pozornost, ani čas. A to dítě od narození umírá, protože se trápí, protože nemá dostatek lásky a pozornosti. A ti rodiče ho zabíjejí denně svýma hádkama, svým neporozuměním. Takže když už je ta situace, ptám se jako otec dětí a ptám se jako lékař a jako psycholog a dejme tomu, že jako léčitel, nezabijíme my své děti tím, že si už nerozumíme s partnerem. Ne my jim způsobujeme ty diagnózy. Ne my je nutíme tu duši raději odejít, protože se změnily podmínky dohody mezi dušema. Není potom správnější, že to dítě nebo dvě děti nebo tři děti zůstanou s jedním rodičem, který se jim věnuje a obdivují ty lidi a vychová je samo a nemusí to být žena. Znám hodně chlapů, kteří váží, upratují a vychovají to dítě. Buď umřela manželka u nehody, nebo z rakoviny, nebo je opustila, protože se zamilovala do jiného člověka. Ale my nemáme soudit. My se máme správně postavit té situaci tak, abychom nešířili utrpění. Čili ptám se té církve, a té komise, která léta ponižovala i za socialismu ženy, odsuzovala je a chovala se k ním jako prostitutkám, co je opravdové zabití? Pomalá smrt, která trvá 20, 50, 70 let? Nebo ukončím to, než ta duše se inkarnuje a než opravdu začne život? Protože tam není ještě život. Tam je těličko,
bez duše ještě, které žije z matky. Vždyť matka za něj dýchá. Srdce matky za něj pracuje. Matka za něj jí. Nevím, jak to nazvat. Nazvíme to embryo. Ale ta duše není inkarnovaná přece. Až u prvního nádechu, u porodu. Tak co je zabití? Co je ponižování žen? Ne tohle. A co je ubližování dětem? Nejsem proti adopci, ani proti umělému těhotenství, nebo co to je, oplození. Jenom lidi. Správné rozhodnutí v situaci, které jsem. A když se správně rozhodnu, tak buď mé rozhodnutí a jeho výsledky a následky budou dělat radost mně a celému okolí, a to bylo správné rozhodnutí, a jde o cokoliv. O oplození, o byt, o vztah, o práci, cokoliv. A nebo se rozhodnu a vidím následky a výsledky, že trpím já, trpí celé mé okolí, už každý trpí a já to ignoruju. A nechám lidi kolem sebe trpět, i své vlastní děti. Tak správné rozhodnutí můžete udělat vždycky, každé situaci a říct si doteď a ne dál. A nebo to ani nezačnu. Ten vztah, to těhotenství, cokoliv. Čili ženy, které se rozhodly to ukončit z nějakého důvodu, milion důvodů může být. Třeba ten partner pije. Už teď pije. Ale tak pije, že tu ženu zbije každý den. A když ho nepustí do bytu, tak mu vykopne dveře toho bytu. S takovým někým opravdu chcete dítě? Chcete způsobit na téhle zemi další zbytečné utrpení? Je tady utrpení až na té zemi. Měli bychom sem, a na to jsme tady, inkarnovaní v těchto tělech, aby tuhle tmu, která na téhle planetě, jsme trošku osvětlili naší přítomnosti. Já nejsem naivný idealista. Já vím, že vždycky se něco děje. Korunka přijde, zavřou obchody, blá, blá, blá. Rakovinka přijde, onemocnění přijdou. Ale vždy v té situaci se můžu rozhodnout správně tak, abych jakýmkoliv způsobem nešířil utrpení. A já tleskám těm ženám, které v správné situaci se správně rozhodly a nedonesly sem další duši, aby trpěla. Protože to mohlo být opravdu dohoda mezi dušema. A ta duše nepotřebovala tělo, aby získala zkušenosti. A nebo potřebovala tělo pro určité období. Já mám takových případů milion v ordinaci. Já mám případ ve Vídni, kdy doktorka, moc zlatá, moc hodná, vědomá, duchovná doktorka, byla v požehnaném stavu, chodila ke mně, všechno bylo v pořádku, úplně v pořádku. Plod, ona, všechno bylo v pořádku. Ale domácí podmínky nebyly. Ten tatínek byl už rozvedený, naháněla ho sicilská mafie doslova. Měli už jednoho syna společného, ten donesl dceru a tohle by bylo třetí dítě. A doktorka měla noční služby, denní služby, dělala další státnice, no všechno špatně, čistý stres. A taky mě to bolí teď, když to říkám. V úterý měla mít u mě ještě termín. Ve středu měla termín porodu. V pondělí z práce ještě pořád dělala, protože dům, hypotéka, leasingy, peníze, audiny, všechno měli. Jenom domácí atmosféru ne. Ne do sklidnu, aby přijeli třetí dítě. Tam to naháněla sicilská mafie, tahle měla špatné svědomí, doktorka. V pondělí v 11 došlo k ruptuře aorty tak rychle,
že ačkoliv byla ve špitálu, v kterém dělala, nezachránili ani matku, ani to dítě, které se mělo za dva dny narodit. To je strašný. Ale volal mě ten otec, byl to můj kámoš. Proč si nezachránil? Když ty všechno vidíš dopředu, já to o tobě vím. Já tě obvinuju za to, že si nezachránil mou manželku a mého syna. Já tě nenávidím za to. A já jsem položil telefon, to se nemá cez telefon řešit. Šel jsem k němu domů a koukal jsem mu do očí. A řekl jsem tohle, co jsem řekl teď. Ptám se tě. Vytvořili jste podmínky pro to dítě. Do akých podmínek by se narodilo? Mafie a tak dále. Ty kouříš mališku každý den. Každý den aspoň 2-3 šusy, protože nejsi dost trpělivý se věnovat dětem. Po třech dávkách už jsi schopen aspoň existovat. A přepínat telku. Ale stejně se jim nevěnuješ. Neobvinuju tě. Jenom ti chci otevřít oči. Mě nenávidíš. No, měl jsem to vidět. Měl jsem jí dát termín v neděli. Není náhodou něco jako dohoda duše? Ta doktorka se mi 2 měsíce před porodem stěžovala. Miki, já už nemůžu. Já jsem na smrt unavená. Já už nechci být ani doktorka. Já už nechci být ani matka. Já už nechci vážit, upratovat. Miki, já už nemůžu. To rozumím. A do nekonečna se mi dával u mě termíny. Utěšoval jsem ji psychicky, mentálně, emocionálně. Nabíjel se mi energiemi. Ale ta duše byla unavená, Alžbetko. Té doktorky. Ona tady už nechtěla být. A ona si nedokázala ani představit, co pro Boha bude dělat, když se to dítě narodí. Její matka byla nejuznávanější onkologička, profesorka v Rakousku. Mezinárodně uznávaná. A její přístup se mi líbí. Jasně, že to bylo bolestivé, tragédie. Přišla mi do ordinace, abych jí pomohl to přesto se přenést. A víš, co řekla? A zveřejněme to, prosím. Doktor, Miki, já to vidím s manželem takhle. Byla to nehoda. Jenom nehoda. Ne neštěstí, ne katastrofa, nehoda. Stejně jí mohlo srazit auto a oba by zemřeli. I matka, i dítě. Já už jsem překonal jako onkologička rakovinu. Ty jsi mi pomohl. Já ještě nechci zemřít. Já vím, že když se teď budu litovat a budu plakat nad dcerou denně, tak to schytám znova. Byla to nehoda. A já jsem mi řekl a objal jsem jí, nejenom nehoda, dohoda mezi dušemi. Tohle jste všichni potřebovali zažít. A kdybyste to nezažili, tak by vaše duše byly ochuzené a v dalším životě byste to zažili stejně. Dokud byste to nezažili, potkávali byste se a opakovala by se ta situace. Tak tohle je má odpověď na spontánní potraty, umělé potraty. Nesuďme ty lidi. Nechodili jsme v jejich botech nikdy. Nežili jsme s nima ani den v tom bytě společně. Ale vždycky, a není to alibismus ani výmluva, je to dohoda mezi dušema, kterou tyhle lidi nerozumějí. Ale porozumějí, když ty dvě duše opustili tělo, já jsem se na to podíval, na tu doktorku, na toho syna, odvedl jsem je já do světla, už v skromnosti čekal jsem je, v to pondělí, dostali se do 4. dimenze a pochopili všechno. Pochopili ty události. A ten otec si v ten den odvykl od Marišky, naučil se vařit a teď statečně vychovává svou dceru a svého syna s tou doktorkou. A dokud jsem tam žil, chodil jsem tam, mluvil jsem s ním a za každým jsem mu řekl, víš co, hluboko tě obdivuju. A potom mi on řekl až po roce, promiň mi, co jsem ti říkal. Už teď tomu rozumím. Co když díky mé manželce, díky té situaci, jsem si odvykl od drog. Co když já bych zemřel do roku, kdyby ona nezemřela.
co když mě ona zachránila svou smrti, před mou smrti. Co když? Víme to. V týhle tělách málo kdo z nás to ví. Vidí to jen ten, co vidí plány duše. Ale každý z vás to pochopí, když opustí tělo ve čtvrté dimenzi a budou mu ty programy promítnuté. A tam pochopí, jak to mělo být a jak to bylo. Takhle tohle je moje odpověď. A můžete komentovat nevědomci, koho chcete. Proti potratům sebe komentujete. A svůj přístup. Já bych ti chtěla moc poděkovat za tvá moudrá slova a hlavně můj komentář k tomu je, že ta žena se upracovala, protože její muž nefungoval, tak ona vlastně veškerou zodpovědnost vzala na sebe, tak se upracovala, uvřela se, což a zná víš, mnoho žen. Doktorka je poslání, to není práce. To jistě, je poslání. To ale musíš dělat tělem duši. Ale tohle je jeden z případů. Já mám milion takýchto případů. Jo. A vždycky, Anžbětko, trpělivě vysvětlím těm lidem individuálně v ordinaci, jaká je jejich cesta. Takhle to funguje u mě. Ano. Prosím tě, měla bych prostě poslední otázku. Nejdřív teda pochválím tvůj nový účes. Děkuji. Myslím, že si toho všichni diváci všimli, že máš najednou svoje krásné dlouhé vlasy pryč, ale takhle vypadáš mlaději a svěžeji, tak všechno má svůj rub a líc, viď? No, chtěl jsem říct původně, že jsem svůj mladší brat. Víš, že ten s tím účesem, ten byl můj starší brat. Potom jsem chtěl říct, že v jedné nahrávce jsem řekl, že před 2 lety jsem si řekl, dokud lidi aspoň trochu pochopí, a co jim říkám na hrávkách, aspoň to nebudou trochu víc milí, jemný a tolerantní k sobě i navzájem, neostříhám se. No ale to bych měl vlasy až po Prahu od Tater. Tak jsem se minulý úterý radši ostříhal. Takhle jo, to je. To hlásí velké změny. Víš, jaká to je úleva. Ale řeknu ještě něco pro úsměv. Menstruaci nepotřebuju zažít, abych cítil se ženama, ale když jsem měl dlouhé vlasy, obdivuju ženy, které mají dlouhé vlasy a dost trpělivosti je mít, starat se o ně. No obdivuju vás ženy s dlouhýma vlasma odteď, protože nikdy jsem nebyl žena v žádném životě, neměl jsem tu zkušenost. Teď už mám. Děkuji moc, v tomhle životě stačilo. No, každopádně ty hodně cítíš se ženami a nás to nesmírně těší. A poslední moje otázka je, jak vidíš systém, v kterém žijeme do budoucna, protože doteď byl silně patriarchální systém, kde vlastně vládnoucí třídou jsou muži, mužský princip, a kde vlastně ženy jsou tím, kteří nějakým způsobem tím strádají. Jak to vidíš do budoucna? Moje poslední otázka. Někdy byla taková kasta, že šlechta, to si všichni pamatujete, ne ze zkušenosti, ale šlechta. Šlechta někdy znamenala chrabrost, statečnost, odvahu, sílu, jemnost, toleranci, něžnost a starostlivost o ty, kteří byli takzvaně poddaní té šlechtě. Bohužel ty osoby propadly mamonu, zlatu, stříbru, zámku, majetku a několik posledních 100 až 1000 a několik let se slovo šlechta plete s aroganci, bezohlednosti a slovo moc a síla, to si lidi pletou, kteří se dostanou k moci a síle, s aroganci, bezohlednosti a staraním se jenom o svůj majetek, místo o lid. To je fakt. Ale původní název šlechta znamenal to, co jsem teď řekl. Čili síla a moc by neměla být manipulují s jinýma, ubližují jim, obmezují je, ale slouží jim. Ten muž, který by toho dokázal a dostal by se do politiky, by byl opravdový šlechetný muž,
nebo ta žena, která by se dostala k té síle a měla možnost a zvolili bychom ji, by byla opravdová žena. Kdyby se vrátilo tohle, že síla a moc není arogance, bezohlednost, manipulace a ovládání lidí, ale pomoci lidem žít radostněji, lépe a lehčí život mít, tak je jedno, o jaké mluvíme pohlaví. A všimni si, že ve světě nemusíme jít daleko, slovenská prezidentka, rakouská, německá premiérka a Thatcherová toho času, už tam byly náznaky, že žena přece jenom by měla v sobě mít, opravdová žena, trošku jemnosti, něhy, pozornosti, pochopení a tolerance. Tam je úplně jedno, o jakém pohlaví mluvíme. Ale v ženách je to víc. Čili matriarchát by se měl vrátit v případě, že by tady byly opravdové ženy. Protože jenom vedle opravdového muže může být opravdová žena, aby se doplňovali. A jenom vedle opravdové ženy může být opravdový muž. Ale podívej se zpátky. Několik 50, 100 let zpátky se bohužel prolínají ty role tak, že se narušila rovnováha. A muži zženštěli a ženy stvrdli a zmuštěli. Než tenhle stav trvá, je úplně jedno, kdo to tady bude vládnout. Protože i žena může být krutá, bezohledná a zneužívat svou moc proti lidem a ne pro lidi. Tohle je můj názor osobní. Mikuláši, nebo Štefane, to je, já to prostě pletu do hlavy. Ano, prosím, oba platí. Já si myslím, že to nejlepší pro zdravou společnost je rovnováha sil, rovnováha principu. A už se na to moc těším a věřím, že se to ještě dočkám. V té rovnováze se čím dál víc blížíme. A je jedno, jestli ta žena funguje na mužský princip a je ještě krutější než muž, a nebo muž, který funguje na ženský princip a je ještě jemnější nebo ženštější. Jedno větu mi ještě dovol na doplnění. Ano, miláčku. Sorry, náš. Neskáču už nikdy, ale to nezapomenu. Ano. Síla a moc by se neměla plést z hrubosti, bezohlednosti a tvrdosti. Síla a moc je. Jsem silný a mocný v správném čase, na správném místě, správné situaci a se správným člověkem. Ano. A síla a moc znamená, jsem jemný, milý, tolerantný, ohleduplný a plný ochoty pomoct v správné situaci, se správným člověkem, abych nešířil to utrpení. Tohle je ještě jenom doplněk. Ano. Čili síla a moc se bohužel posledních několik sto let plete s hrubostí, vulgarismem, arogancí a s bezohledností. A tohle by se mělo změnit. A ještě jedna věta, sorry. Dokud to není ve mně, v individu, v osobě, ta jemnost, něžnost a tak dále, a dokud si ten člověk konkrétní plete tyhle pojmy s hrubostí, tak to nebude ani ve společnosti. Čili my můžeme měnit premiéry a prezidenty a můžeme měnit vlády, ale v nás to má být, protože jak vybrujeme my, co s náma ladí, takovému člověku dáme důvěru. Takže v nás to má být. A není správné kritizovat politiky a premiéry a prezidenty. OK, oni kritizují sami sebe, jak se nám projevují, i veřejně, i ne. Jak se chovají, i v civilu, i veřejně. Oni prezentují sami sebe. Ale bohužel prezentují i nás jako národ a náš stát. Čili když to bude v nás, potom to bude i v těch, které budeme volit. Ale na sobě má pracovat každý, aby to měl v sobě. Tohle je můj osobní názor. Já s tebou nemůžu nic jiného, než nesouhlasit, teda spíš souhlasit. Bych chtěla moc poděkovat za mudrá slova, za tvé pohlazení po naší duši. A chtěla bych ti říct za celý náš tým, a nejenom celý náš tým, ale myslím, že i za diváky, že tě mám moc rádi.
a že ti děkujeme za tvou péči o nás. Děkuji a moc. Se těším na příště. Já věřím tomu, naopak, že naše povídání bude trochu lehčí a veselější než teď. Teď to bylo takové, bylo to důležitý, bylo to velmi důležitý. A ano, myslím si, že jsi vzpomněl hodně důležité momenty v našem životě. Naopak to je. Já vás mám radši, než si myslíte všechny, opravdu všechny. Jinak bych nedělal to, co dělám. A já vám děkuju za vaši pozornost, čas a lásku, kterou mi věnujete. Já vám to jenom posílám zpátky, ale mnohonásobně. Děkuji moc. My to cítíme. Taky ti moc děkujeme a moc se těším na příště. Děkuji tak moc, kdykoliv. I osobně radši. Děkuji. To doufám. A těším se moc, že jsme to mohli lidem odevzdat zase. Viď. Děkuji. Takže brzo na viděnou a měj se krásně a těším se moc na příště. Buďte všichni zdraví, pijte hodně vody a čerstvé bylinky používejte. A očišťujte se stromama i květma. Všechno vám tady slouží, bylo to řečeno. Ano. Děkuji ještě jednou ze srdce. Mám vás radši, než si myslíte. My tebe taky. Měj se krásně, ahoj. Ahoj.